Jo, repovat dneska nebudu. Jo, nemám to triko. Jo, protože nevím, kde je, že jo. Samozřejmě ho zase někdo schoval. Nebudeme jmenovat. Tak. Aha. Teď jsem se díval, co je v televizi. Dávaj úplně. Ty, jo, to mám vytáhaný už. To je furt, jak mě to tahá za to. Za flíger asi. No, se nedělat. Teď je tady krásně, díky bohu. Celý den vedro. Hele, tady zavřu dveř asi. Asi jo. Tady pejsci. Se rozčil taky na mě, asi už taky už viděli rep. Já už nebudu repovat. No, nepoto. Tak, teplo, obrovský teplo dneska. Zůstal jsem i doma, dělal jsem nějaký jiný věci, hlavně, co jsem to chtěl. Jo, zase nevím, co jsem chtěl. Počkej, já jsem něco chtěl. Ty jo, tak to vůbec nevím. Jo, aha, Tady si otočí ten větrák na mě, No, tak to za chvilku. Tak, je tady vůbec někdo? Jo, zdar, zdar, zdravím. Petr Hanák, zdravím. Petr Čevela, zdravím. Prostě Zuzka, Čágo Bélo, šílenci, taky zdravím. Dneska až vyjde video, které bude asi moje poslední, protože jako tohle, to jsem jako už nedal. To už jsem nedal. No, jako dál, že samozřejmě, já jsem vám furt srandu, jo? On ze všeho furt srandu, jo. To je to nejlepší, že jo, samozřejmě, furt mít ze všeho srandu. Dneska mě volala, je zdravím Romanu, nevím, jestli tady je, psal jsem, že tady má být, nevím, jestli tady je, jestli tady není, tak tady prostě není, to jedno. A dneska mě volala, ne, psala Romana. Hochu. Počkej. Takhle dlouhý dopis, takhle dlouhý dopis, jo, napsala. Já na to koukám, říkám, to nemůžu přečíst nikdy. To možná tak zítra ji třeba napíšu. A bohu, přišel druhý, ještě delší, takhle na dvakrát. A já, dobrý, tak asi se tam co děje. Tak jsem ji zavolal a ona hned, říkám, hele, lásko, prosím tě, bo já to nebudu číst, jo, já to nebudu číst, protože to je strašně dlouhý. A tak mi to začalo vysvětlovat, že tam čte nějaký, všechny ty komenty, ne, nebo dokumenty teda, že to tam čte a že jako, že tohle, že to je prej moc už, nebo co, já nevím, já se to nečet, že já to mám zase jenom srandu, že jo. Takže nevím, co tam kdo co píše, nevím, kdo to ani to. Co výlet lázně Bohdané, či jak to dopadlo? No dopadlo to, naštěstí to dopadlo, jako jo, to ještě uvidíš, tam mám ještě nějaký videa. Pak jsme, ty jo, čeče. Tak, a teď se mě na něco ptej, když já si skoro si pak už to pamatuju. My jsme pak, jo, počkej, Lázně Bohdaneč, to jsme pak jeli, jo, z Hrádku na Lázně Bohdaneč a měli jsme tam kámoše, nevím, to tady asi není, jo, protože ho neslyší, ty jo. Tak to je, a jo, já jsem chtěl pozdravit, tady to je úplně zbytečný. To je úplně zbytečný, protože to by mu to musel někdo jako říct a jemu to nemá kdo říct. Ale psal mi, že strašně děkuje, protože jsem ho jakoby dostal do Lázně Bohdaneč a pak do Pardubic a on si pak šel po svým, dneska mi poslal fotky, že jas někde sedí v pohodě tohle, takže cajku, dorazil. Ten hluchej, nej to vám urážka, že hluchej. Já jsem vůbec nevěděl, jak se mám komunikovat. Bo nejhorší pro mě. S blbým se vždycky domluvíš, jako no, ale s hluchým, no to je hotovo. Nebo obráceně. Já blbej a on hluchý, že jo, no tak to bylo. Teď jsem mu chtěl, jo, tam ještě mám video, jsem mu chtěl ukázat, no to nevím, co mi to zase napadlo. Kaják, no co to, já nevím, co to bylo, no tak to byla domluva, že normálně i ta policie sedla do toho auta a odjela pryč. Protože to byla domluva. Ty jo, já a znaková řeč, jo, tak to jo, co jo, tak to snad, to si jako, já jsem rád, že mi dneska napsal aspoň, no, na mě není taky neštvaný vlastně, on není naštvaný, protože to neviděl a neslyšel, že jo, to kdyby mě slyšel, co tam melu, tak si myslím, že se mu nemluví. A to je takový pohodář aspoň zase. Tak, je tam něco zajímavého, aspoň. Nazdar Kozel, Verunka Valčíková, zdravím Verunku Valčíkovou, zapomněl bych. Tak, o čem je tohle? Stream, o ničem zase, opět samozřejmě. Zase tady jsem za stream, nemám žádný téma, nemám nic. Nemám vůbec nic. Jo, počkej, tak jo, už vím. Bude to o videu, který vyjde tady po tom streamu. Nikdo, prosím vás, na něj nekoukejte, jo. Já si myslím, že opravdu to bude můj konec a že budu muset to smazat všechno. Protože to je snad neuvěřitelný. Já jsem dostal takový cerez, to až uvidíte, ty jo. Teď furt koukám na televizi. Jo, protože nic se nedává v televizi zase opět. Tak. Pemi, jo, zdravím Pemi, taky. Dneska jsme si volali. Já jsem kámo, měl s tebou jednat ty ryby. Ale to už je bohužel pozdě, se stalo. Stačí, že máš nás na co téma. Prosím, Zuzka, a já jsem tak rád, že vás mám aspoň, jo.
Protože já bych fakt neměl asi, já nevím, co bych tady dělal, jako. Já bych tady asi, tyjo, co bych tady dělal? No já bych, no, já bych tady šel otravovat někoho jiného, takže mu to úplně jedno vlastně. No, takže, no to až uvidíš to video, to snad nevím ani, co k tomu říct. Takže tady to až skončí, nevím, kolik je hodin, ale myslím, že tak na devítku, na půl desítku, já nevím, jak dlouho se to tady bude nahrávat, no. On docela dlouhý. No dlouhý, no, nevím, kolik má, 12 nebo 16 minut, teď nevím. To ani nevím, jak to dlouhý, ale to bude jako zajímavý, no. Zajímavý pro vás, pro mě jako spíš takový to, no, jako no, smutný. Smutný to je, no. Co nadělám? Nic. Verunka Valčiková, jak se máš? Mám se dobře, Verunko, v klídečku, pohodě. Tvoji adresu jsem dostal, takže jen co se někam dostaneme, tak očekávej nějaký od nás jako menší nějaký, nevím, třeba zlatou cihlu. Ne, já samozřejmě dělám srandu. Co ti učí, protože Pavlínka na tom pí, něco ti chce poslat. Takže, jestli to bude zlatá cihla, to já nevím. Tyjo, tady koukám, tady má nějakou mastičku. A mi se tady hýbá ptácek na pivu. Tyjo, tak to mi dá zase, ale a to nevadí. Tak to stočím tady pod to. Když tak budu říkat, že jste to udělali vy. Ukaž, tyjo, už to drží, paráda. Tak. Čau Reno, Lukáš, Wald, zdravím Lukáše. Moc děkuji, jste moc hodní. Ty jsi hodná. Já už jsem to říkal, jak jsi mi zachránila život. Tak a teď mi došlo úplný témata, takže jau. No, včera jsme byli, jo, no tak to jo, tak to já to říkám tak na půl všechno. Ježišmarne. V sobotu, to jste viděli, jak jsem jel autobusem, to ještě nějaký dvě videa asi z toho ještě udělám. I když je normálně hamba sama za sebe už, protože tam dostávám opravdu dost, jsem si myslel. Nakonec se ukázalo, že ne. Včera jsme byli taky, byli jsme s jedním mým jediným kamarádem, doufám, že ještě za tím kamarádem, no už asi, no tak třeba, no to, no to já překousne, snad doufám, za čas. A tak to pak jsem už zjistil, že vlastně, že Pavlínka není jediná, která mi jakoby dává CRS. Samozřejmě ty videa, jo, zase to neberte tak, že tak opravdu je, samozřejmě to vystříhal jsem si to tak po svého obrazu, tak. Takže tam jako, když mi tam nadává, jo, a tohle, dostanu facana, že jo, tohle, tak je to prostě vystříhlý, samozřejmě k tomu důvod byl, že jo, takže jako neberte jí za zlo, určitě není, má pravdu, je to tak prostě, no. Samozřejmě taky si tam malinko něco přidá, třeba říká 10 piv, ale samozřejmě mi to nepočítala, možná jsme měli ještě víc. Jo, teda míň. Že jo. Tak. Co dneska dávají? Dneska je pondělí. Vedro, ukrutný. To je tady v Pardubicích naštěstí pršelo před chvilkou. Teď se to blíží někam k vám. Jo, já nevím, z té strany. Aha. Jo. Počkej. Teď nevím, odkud jste. Asi, jo, celá Česká republika. To jo. No to je zase. Jo, ještě jsem namočil záclony. Jsem tady nechal otevřený dveře, já budu to celka na maně. Můžu mluvit prostě? Ne, nebudu. Pršelo. Jo, vlastně ty to není pro děti, to ty můžu mluvit prostě. Normálně jsem to prostě nechcelo, jo? To, že jsou mokrý záslony. Čekám, až si to Pavlíka všimne a pak bude zase... bude pohlazení, bych řekl. Tak. Ilona. Jsem Zdeněk Moravec, zdravím. Zdravím Zendu. Jsem tu. No, zdraví. Romana Kučerová, jak se všichni máte, přátelé? Pozdravte Romanu aspoň. Kolik nás tady je? 3? Ty, já to nevidím. Počkej. Ne, 2. Jo, to je, aha. Počkej, 28. 27. No, vidíte. Už pomalu lidi odcházejí ode mě radši dál. Já se nedivím. Takže bude to video. Fakt, že to vyjde do 9:30. Musím ho dát nahrát za chvilku. Tak to si myslím, že fakt je to je konec prostě. Jako v nejhorším co. Ale já jsem na sebe zavnul tady tu klima. Nebo tady normálně. Tady je teplo, že by se normálně z toho ukotil tady. Tak. No, bude líp. Nikdy není tak dobře, aby jsme se nemohli mít ještě líp, jo. Ale my jsme zdraví. A na mě to teďka nefouká, proč ne? Joha. Gauč tady zase utravuje. Jo, už to malinko fouká, dobrý. Máme se fajn, prosím Zuzka. Vy si napište, prosím vás, na Mečin,
Počkej. Na Messenger. Na Messenger. Na Messenger. Na Messenger. Tu jde ze studa vlastně. Bude se spadní, doufám, někde. Ty jo, nebo ne? Já jsem pusy. Ježiš. Musím to zapomněl. Honí. Tak, on přijde. Snad. Já jsem pustil lapa, jsem to zapomněl. Tonda zase nahání kočandy, no asi jo. Tam je takový nevykastrovaný, já nevím, jak to funguje jako. Jestli jako může jako, že jo. A to asi, asi na to nemá. Já radši o tom nebudu mluvit, nebo nechá někdo náhodou ještě vykastrovat někoho jiného, koho bych nechtěl. Tondak je jako boomerang, on se vrátí. Tomáš Cintler, jo, jasně, on se vrátí, ale já jsem ho pustil zase ze zdola, on je zvyklý, že vždycky pustíš, že si nějakého ptají, jsou, počkej, jedna, dva, tři, čtyři místa, od kterých může odejít a on prostě bude čekat u toho, z kterého pustíš. Nevím proč, jestli tak, nevím, to je jedno, on se vrátí, teďka tady tak zapískám, přijde snad. Dej si pivo, jo, dám si, počkej, nemá, Milda, nemá na to koule. Jo, teď nevím kdo, jestli Tonda, tak ten opravdu na to nemá koule. No, žádný nemá asi to. Já nevím ani, jak to funguje, teďka tady nechci zase tady, jako to ti mluvím. Já vím, že pak ten kocourek, že strašně všude jakoby očurává něco, že jo, jakoby si značkuje. Jo. Ježišmana, sorry za to, že krkám. A pak když ty si ho necháš vykastrovat, tak on to přestane dělat. Ty, co to furt je za zvuk? Jo, to je ta klimoška. To má nějaký divný. Ale za chvilku, kdyby tady začalo hořet, jo? Tak, když tak schoří mobil. Protože já zdrhnu. Jo, ne, to ne, to musím ještě říct Pavlince, že tady hoří. No, tak tady dostane mobil a schoří tady. Je to jen tak jedno. Zítra budu mít takovou ostudu na YouTube, že to jste nevěděli. A to zemře včera, ale ještě na to je hotovo taky. No to uvidíte. Všechno mám, já jsem si to pěkně nahrál. Tak, chodíš ještě za tou bláznivou paní? Chodím, Petr Čevla, chodím. Byl jsem za ní, tyjo, nějaké dlouho, byl jsem za ní, protože ona je tak bláznivá, že ona si chodí na hřbitov v provodu. To jsem nenatáčel, protože mě to nechci, jako, víš co, ona opravdu je bláznivá, takže jsem byl takovej, no hodnej, spíš normální, byl jsem takový normální, že jsem ji potkal, ona nese 15 kg vody. 15 litrů. Já na ní koukám, říkám, tyjo, pojď, Stáňo, já ti to vemu. Ne, to je dobrý. Říkám, pojď, Stáňo, prostě pojď a já ti to vemu a donesu ti ho domů. Jo, tak jo. Ty jsem to vzal do ruky, říkám, no to si děláš srandu snad. Co to neseš, to máš jako cihly nebo... Ne, to mám vodu. Říkám, aha, možná mám něco natočit. Ne, nemám nic. Jo, mám ještě tam video vlastně s ní, jedno ještě, jo. Ale je v pohodě, on je v pohodě. Jako na mě ptají, říkal právě tady třeba soused, který jí zná, já nevím kolik let, jo, ty jo, kolik je jí. Mě snad bude znát třeba 30-40 let a on mi říká, ty jsi jedinej, který s ní doma dokáže komunikovat a poslouchá tě. Takže teď, když tam bude něco tam se tropit, tak tam prostě zajdu a urovnám to prostě v klidu úplně. Což je dobrý. No jo, tak tu vodu jsem jí snesl samozřejmě, donesem jí až domů, no před brankou, ona pojď do mě, říkám, ne, já vás tady nebudu, nebo vás, tebe, nebudu už tady to, tady máš tu vodu, a pak jsem to pokládal na zem, říkám, to je těžký stáň, to nedáš. Tak otevřela okno, já jsem to dal oknem a nazdar. A šel jsem pryč, jo. A pak jsem přijel a ještě jsem udělal video vlastně. Takže tam mám ještě vlastně dvě videa, předpokládám. Nebo jakoby dvě, které napojím, takže jedno video ze stáňou ještě bude. Ona je bláznivá jak kdy, prostě, jo, tak. Tobě důvěru, to je vzácný. Petr Čevla má ke mně důvěru, no, právě, no, mě říkal, jako, ona tady začne na něm bláznit, takže tam, když tak budu muset zajet prostě rychle, když něco uslyším a zajedu tam a prostě jí to vysvětlím, prostě, že tyhle, jako sklidní, no, ona je taková, no, je svoje, no, tak já jsem taky blázen, že možná proto si rozumím. Tyjo, teďka už je krásně, fouká. Tak, je tam něco zajímavého, Stáňa vypadá, že je celkem v kupě, no, nevím, to má, no. Zajet se podívat, no. Řekne. Borec Stáňa, jo, ze Stáňou budu ještě videa, takže to uvidíš. Pavla ti nic neřekne, ne, co by mě říkat, mě měla Pavla.
Zdravím Pavlínku, pozdravím mi Veru Kovalčíková, pozdravím Pavlínku, ona teďka je nahoře, telefon je s kamarádkou, tak jsem mi řekl jenom, že jdu jenom na chvilku udělat tady stream, takže ještě chvilku a pak to musím vypnout. Petr Žák, zdar, taky zdravím. Jo, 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 má k tobě. Jo, zdravím Petr, sorry. Jo, teda, no tak vidíš to, ty jo. Opravdu, já nepřečtu už nic. Já už nepřečtu nic, to je hotovo. Pavel Žák, Pavel. Dejte si v klidu pivo, usaďte se. A ptejte se, jestli chcete něco. Já teďka koukám, že tady krásně na mě táhne, ta bomba. Po celém tom dní, to bylo hrozný vedro. Fakt jsem ani jsem nešel do práce. To by tam umřel. Dej si kozla. Petr Hica. Dávám si kozla. Teď jsem mohl, tak ještě si dám. Tak. Tak. Svůj věk si ještě boží. Tak na svůj věk si ještě boží. Jolona, tak na svůj věk. Já jsem snad mladej, ne? Docela. Nebo ona? Myslíte stání? No to je jedno. Jo, dávám si, neboj. Dej si, Ares. Ares. Dej si pivo, jasně, v klidu. Prostě tady ten channel není o nějakých, já nevím, tady to nemá ani žádný téma, tady to nemá nic, že jo, prostě. Tak to je prostě takový, já nevím. Teď doufám, že tady není. To co pak dělat, mě napadlo, co dělá Aleš, tyjo. Je počím, on bude práci zase, tak to nic. Aleši, neodpovídáš na moje komenty, kámo, Zdeněk Moravec. Napiš mi to znovu, prosím tě, kámo, běhá tady to dost, jako. Prosím tě, Zuzka, co děláš ve středu odpoledne? Jo. Prostě Zuzka. Zuzko, ve středu odpoledne jsem domluvený s prostě Zuzkou, že se sejdeme. A máš to. Ve středu, jo, klidně. A pak si napíšem. Teda, já ve středu, no tak teď už to asi nedám, teď to na něj nejde ani vymazat. Pemi, dávám kozlíka na rybách. Jo, ty jsi na rybách zasle, ty vole, já nemůžu mluvit normálně, zase. Viděl jsem fotky, pojedem spolu s Pemim, pojedem určitě na ryby. Těším se na to, mám rád, mám to rád, tyjo. A já jsem chtěl tady říkat něco k těm dokumentům, co tam píšou ty. Já nevím, kdo to je. To jsou děti, nebo jsou rozumní, nebo nejsou rozumní. Samozřejmě moje videa jsou prostě takový divný, že tam píšou takovýhle věci. No, jako. Já jsem to nečet, ale když mi to byla Romana, jak už jsem jako koukal, tak to nic. XD. Dělá psychopat. Nevím, je v práci. Tereza Šostková. Čau, zdravím Terku. Ahoj, co ti lidé pod tím mostem? Nemáš informace? Mám o nich informace. Ty lidi, kterým jsem dal 1000 korun, tak mě psali. Dostali se za těch 1000 korun, kterým jsem jim věnoval. Chtěli by mě vrátit. Já jsem jim ještě psal opravdu, že ne. Chtěli by mě vrátit. Dostali se za ty peníze, si koupili jídlo, což je překvapivé. Samozřejmě si asi koupili nějaké pochytím, to je jasný. Ale koupili si hlavně jízdenky do Prahy, jsou v Praze, psal mě ten pán, teď nevím, zase zapomněl se jména, mám ho přátelí, když tam budeš dlouho hledat, tak ho třeba najdeš. Jsou v Praze a našli si tam i práci a jsou v pohodě, strašně moc děkujou. A psal mě, ne v takovém smyslu, ale opravdu to psal, že jsem jim zachránil život, jako, říkám to zase jako, neblázni, OK, nic mi vracet nemusíš. No, tak to, dobrý. Takže tak, no, takže jsem rád, jako, hele, za těch 1000 korun to stálo, já si myslím, že, jako, když mi psal i na Facebooku, tak si myslím, že to tak asi je, jako, tak, možná mi tam poslal nějaký fotky, ale mi tam to chodí tolik, že já vůbec, jako, ne to, ale vím, že mi psal, že všechno super, děkuje, tak, jak jsem to řekl, prostě fakt je strašně moc rád a chci mi to vrátit, jo, nebo chtěl by někdy takhle, tak jsem psal, že ne, že pohodě, ať to neřeší, hlavně, že má. Že našli někdy přes nějakou agenturu. Já bych to musel teďka přečíst, já to nemůžu teď vypnout stream, že? Tak. Super, máš dobré srdce. Jo, tak jako já nejsem zlej, že jo. Romča mě zná. Co jsi dneska dělal? Tereza Šoštková.
Co jsi dneska dělal? Dneska jsem se potil a modlil jsem se k dešti. Až jsem ho nakonec vyvolal. A ty, jestli by tak běžel na schvály. Pavlínka by tak dělal na schvály, jako je to možný. Běž si. Ty jo. Buď si pojď na stream, anebo si běž dělat na schvály někam jinam. Tak. 1000 káče v klidu. Rád jich chci poslat. Můžeš mi dát na ně kontakt? Ne, nic jim kámo už neposílej. Jakub jde, určitě ti kontakt nedám, protože mám jenom Facebook na ně, ale nic jim neposílej. Já si myslím, že 1000 korun je dostačující na to zvednutí, aby si mohli někam zajet, anebo se najíst, jo. Zase jako nemůžeme tady dát milion, jo, a čekat jako, že najednou budou něco dělat, jo. Já je pozoruju jenom přes Facebook, jo. Občas mi něco napíše, že děkuje, jak jsem říkal, jo. Takže uvidíme, jak to bude dál. Třeba se ještě vrátí. Já nevím, třeba se ještě vrátí, jo. Ale psal mi, že je opravdu v Praze, že strašně moc děkuje a že mi ty peníze dokonce i doveze, jo. Takže uvidíme. Tak. Tak, počkej, já bych to ještě možná nějak rozvinul. Že 1000 korun, mě to nějak psal, že za 200 si koupil jízdenku, že 2, takže 400, tak to má 600 ještě volných, za to si koupil teda asi cigarety, předpokládám, to má 6, máš 5, 400 ještě mu zbývají, takže jídlo a 200 mu zbyly. A za to to prostě dál. Takže musí jít do práce a musí jít vydělávat peníze. Nemůžem tady všechny tady jako podporovat, jako, tak. Počkej, až Pavlínka vytáhne router z elektriky. To bude po streamu. Nemůže vytáhnout router z elektriky, protože bohužel za prvý neví, kde je router a router neví, kde je Pavlínka. Takže dobrý. A zase mi tady chtěla schválit. Tak já nevím. No to je jedno. Pozdraví Pavlínku, Romana Kučerová. Mám tě pozdravovat. A koukej se ustroji. Nic jsem neřek. Tak, je tady něco zajímavého ještě, něco, co jsem tam nestihl předtím. Vyvoláváš deště. Já jsem ho vyvolal, jako. Kdo to psal? Vyvoláváš deště, kde to je? Vyvoláváš deště. Petr Hanák, jo. A sleduju, jak jsem ho vyvolal, jo. A teď teda akorát, že pršelo moc. Asi mi to jde moc. Ježiš. Můžu tady repovat? Asi ne, viď? Vyvolával se moc. Co je? Jo, tak já nemůžu repovat, ne? Ty, to, že uvidíš to video, co vyjde tady po tom streamu, no tak to pak všechno poznáš. Vyvolával se moc, protože možná mohla to být i moč. Nakonec to byl déšť, protože přišel Heč. Nevím, co to. U nás tady prší taky. Konečně nejsou ty vedra. Jo. Jo, to je v tom. To je Romana Kučerová. Ta píše až Mexiko, Sombrero, Tequila Grande. Zdravím do Mexika Romanu Kučerovou. Teď tam je, si jede dát jenom tequilu. Aby taky měla z toho mikinu. Já si přestanu. Tak, pozdraví Pavlínku. Zdenda Moravec, pozdraví Pavlínku. Pavlínku, pozdravu ode všech Pavlínku. Jo, a Romana Kučerová je v Mexiku. Jela si tam dát tu tequilu. Možná, jo, udělá nám videa z Mexika, to budeme z toho, tyjo, asi bych se na to fakt měl vyprdnout. A ano, pak budu pokračovat. Teď je 24 minut, no 25 bude. Dáme pauzu, která bude trvat 3 minuty, ne, to je moc, jo, 2 minuty. Jo, já už mám ten rap v hlavě, to počkej za 2 minuty, mám takový rap, já už to mám vymyšlený totiž, to bude, ne, vy budete koukat, to budou všichni koukat, bude ostuda zase.
Dvě minuty pauza, nechám to puštěný, nebudu to vypínat, běž se třeba, že jo, třeba vyčůrat, no, to je jedno. Za chvíli přijdu. Au, tak to jo, tak to jo, au, au, ty, au, a ten si fakt dal, ale. Fakt, jau, jau, ale opravdu. A tak to je, že jo. Jo, tak jsem si zlomil nohu, asi nebo spíš kotník, protože z toho třeba bude možná i kotník, au. Jo, dobře, už jsem ticho. Tak to nebyly 3 minuty, au, protože jsem chtěl jít na záchod, ale s tou nohou nikam nejdu, au. Ty jo, počkej, taky blbec tady. Tak, Moniko, to tak musím odsunout. Tak, tam je co zajímavého. Hele, lidi odcházejí, tak to je paráda. Děkujeme, nashledanou. Tak, tak buď rád, že máš Pavlínku. Já jsem nikdy neřekl, že nejsem rád, já jsem rád. Ježišmarne. To není možný. Tyhle mám vlásky, ale sleduj, to mám jak mech, ne? No, René, hele. Počkej, já to musím tady nějako. Hele, René, plaval po moři rybičky. Koval poutvičky. Neraďte mi ten rap. Neraďte mi ten rap. Rapuješ i ze spaní. Musím se zeptat Pavlínky. Napiš si Pavlínce. Ale asi jo. Ale líp. Možná, když spím. Ale jsem hodnej, když spím, bych řekl. Protože nekouřím a nepiju. A... Protože nekouřím a nepiju a... No nic, já už toho nechám. Podívej se, za chvilku to vypnu. Podívej se na to video, jo. Nebo ne, vlastně... Jo, to je poslední video. To je ten poslední stream. Poslední stream tady jenom... Cože, prosím? Kaloty nosím. Občas si vemu sukýňku. Nikomu to neříkej. Co se děje? Děje se něco, ne? Je, dobrý, aha, tak to je fajn. Ty jo. Tak to jo. Ahoj, ahoj. Jakub Kovařík, zdravím Jakuba, zdravím. Ty jo, tak tady zase, já dělám už posuduji na live streamu, ne? Jediný štěstí, že fakt Aleš je v práci, protože bych mi říkal, to je fakt ostuda, to už víc do video, ty jo, já nevím, já celý den přemýšlím, jestli to mám vůbec vydat. Takže počkej, já to dám jinak. Já vydám dneska video, až všichni budete spát totiž. Já si počkám, třeba do jediný do rána a pak ho vydám. Už to někdo uvidí. A ráno ho smažu. A jo, takhle to udělám. Aha, tak teď mi to napadlo. Jako, ne, nemůžu repovat. Co to je za zvuky? To je furt ta klimatizace asi, jo? Je tam málo vody. Možná by tam chtělo hodit kozy. No, dobrý, nic. Je tam málo vody. Cože? Tě hlavně nerepuj. Slyšíš, že repuju já. Tak. No to jo, to si nás teda předcůral. Jo. A teď všichni budou vzhůru. No. Já to vydám, tak já to vydám dřív třeba, že jo. Ale ráno to jenom smažu, ne? Takže to ty jo. Může pak to smažu, už to nikdo nikdy neuvidí. A to jsou takový jako pěkný nadávání na mě, si myslím. Poslední video přece tam musím nechat. Jo, tam nechám a pak smažu celý kanál. A je to, vyřešený. A pak budu dělat, jako že jsem nikde nebyl. Protože ještě přijdou videa, kde se chovám jako... Debil. Bude hrozný. To bude, ježišmarne. To ani nechci vidět už. Já už to budu muset vypnout, všechno. Já tady to video vydám a pak to... A tam jsou ještě pěkný vlastně, ještě další. Třeba, že někomu, třeba, nevím, tyjo, no, to asi nebude dobrý. Nevím, no. Tady je zelená barva na zemi, proč, jako? Co to je? A svíčka, nebo? No nic, to je jedno. Vem Pavlínku a přijďte, Romana Kučerová, jo, do Mexika, no, to jo, víš, jo.
Petr Čevela, brikule, no to uvidíš brikule, ještě no brikule moc nejsou brikule, jako spíš tam dostávám jako CRS, jakože to uvidíš. Uvidíš, ale za chvilku to uvidíš. Já to vydám hned tady, tady potom, to vydám samozřejmě hned, nebo to vydám v noci, že jo. A že to ráno smažu, že jo. A je to. Tak, už začínám být ospalej, ale v televizi fakt dávají normálně koulo, takže ještě chvilku třeba vydržím, ještě dopiju pivo. Udělej Pavlínce miminko, nebuď srab, to dáš, Milda. Jo. Jo, tak to jo. Jsem se to musel napít. Tak, ukáž biceps, Jakub jde. Tak, biceps ukážu, kámo, podívej se pak na psychopatický kanál. Nevím, za jak dlouho to vyjde, ale můžu říct, že se tam rovnáme s psychopatem a jako jsem asi jako o dost horší. Tyjo. A o dost. Je, hele, Tonda. Toni, pojď sem, hele. Toni, pojď. Toni, pojď. Tady ho. Ho. Hele. No, máš tam něco, že tě vlákám. Počkej, já mu něco musím dát. Vydrž, Toni, pojď tady něco říct, ještě já hned přijdu, jo? Jo. Toni, pojď si sem tam nazvou. Jec, přišel zase. Tonda, po střechách. Tyjo, to tak, teď máš nálož, kámo. Brochuť. Tyjo, Tonda. No tak, kdybyste chtěli střechy, tak jedině od Tondy. Ten vleze úplně všude. Tam, kde se ostatní bojí, tak on tam vleze. Čiže já tady musím. Jo, on je mu to, a to je zajímavé, že mu to úplně jedno, ne? Tondy, jsi, Toni, Tonda, jsi o videu. Jsi o videu, Toni. Jo. Toni. Aha. Tak už, mám jít pryč. To už taky asi naštvaný na mě. No nic. Já vstávám ve 2, to stíhám, než ho smažeš. Prostě Zuzka, jo, to stíháš. Já to vydám za chvilku. A ráno já stávám kolik 5 asi. Já to nevím. Tyjo, tohle byl musel fakt smazat. To jsem zvědavý. Já jsem se to díval, jednou jsem to celý projel, ty. To není možný. To snad ani, je, z druhé strany zase. Tak, co tam je? Ten má teda ocas. To jo, no. Tondo, ahoj. Tondo, ahoj. Tyjo. Aha, tak to vybagroval a už je pryč. Toni, nechceš třeba tady, že by tě pohladil? Nechce. Tak nic. Hele, mějte se, Tonda sedl v lampě na žárovce, kdyby si ho hledal. Tonda sedí v té lampě na žárovce, kdyby si ho hledal. To zase mi, to píše, bude mi pemi určitě, no to mi je jasný, no. To zase mělaješ, prosím tě. Hehe. Tak, Jean Reno, dones mi tabákos a agrobanku. Takže jo, já ti budu tak něco dosít. Já určitě, tím počítej. Tak si připrav deštník a slunečník. Tondo, kam jdeš? Toni, já tě vidím. Co tam dělá? Hele, budu muset jít. Tady zvuky dělá klimatizace divný. A je tady krásný, hele. Tak se mějte, děkuju za pěkný pondělní. To je pondělí, doufám. Jo, pondělní pokec. A teď vydám video a pak asi už si myslím, že to je moje finito a můj konec. Takže, co je Toni? Toni, co je? Tyjo, já musím jít, hele. Co je? On zase chce jít, já to nechápu. Hele, chvilku vydrž, to ní hned jdu. A vy už vlastně se podívejte dneska. Ježiš, já jsem tady z toho bez matený. To ní tady, to tady klimatizace dělá nějaký podivný zvuky, to je jak z Predátora, nebo co to je. Nic, mějte se, tady to uložím taky a za chvilku vyjde video, doufám, že třeba do hodinky se vydá. Takže se mějte, strašně moc děkuju, je tady 30, teď kolik tam je? Jo, a to ní už jdu. 30, 33 lidí, děkuju moc. Užívejte života, buďme rádi, že jsme zdraví, ať je všechno, jak to je, buďme rádi, že to tak je. Tady už je pěkně v Pardubicích, takže si užívejte život, mějte se a nazdar kozel. Koně, já už jdu.